Tak dobré dopoledne, já vás zdravím. Moje jméno je Karolína Brabcová a já pracuji v Arnice jako koordinátorka spotřebitelských projektů a zabývám se zejména toxickými látkami ve spotřebním zboží. Tak jo, taky si můžeme dál na další slide. My jsme se zaměřili v posledních 2 letech na takzvané perfluorované látky. Perfluorované látky to jsou látky, které jsou vlastně organické sloučeniny s obsahem fluoru. A tahle ta vazba uhlík-fluor tak je nesmírně persistentní. Jsou to vlastně látky, které se téměř vůbec nerozkládají v životním prostředí a současně se i bioakumulují a jsou zvláštní i tím, že na rozdíl od jiných látek, tak znečišťují vodu. To znamená, že my je dnes najdeme vlastně ve vodě, v pitné vodě zejména, ale třeba i ve vysokohorských jezerech, v Antarktidě, na Arktidě a vlastně znečišťují teda vlastně globálně celý svět. Říká se, že přítomnost těchto látek najdeme v 99% živých organismů na Zemi. A je to velmi široká, obrovská skupina látek. Zrovna včera jsem v prezentaci slyšela, my tady máme uváděno 4,5 tisíce různých látek. Včerejší prezentace od jedné vědkyně z Kanady tak tvrdí 4700. A vlastně ten vývoj jde neustále strašně dopředu a těch látek přibývá a přibývá. Všechny tedy mají tu vazbu uhlík fluor, ale vlastně je velmi těžké je regulovat. V dnešní době jsou zakázány vlastně pouze 2 globálně, a to takzvanou Stockholmskou úmluvou neboli Stockholm Convention. Jedná se o PFOS a PFOA, dvě zkratky, třeba to PFOA, tak to najdete zejména třeba v teflonu. Použití těchto látek vlastně je velmi široké, můžeme dál, Jitko, a najdeme je v různých typech produktů, tomu se budu věnovat za chvilinku. Nicméně v poslední době vlastně vzrůstá pozornost zejména ze strany zákonodárců, jak tyto látky regulovat. Jednak se snižuje tolerovaný týdenní příjem pro člověka výrazně v posledních 12-13 letech zhruba o 99%. Současně vlastně vznikají legislativní iniciativy, jak tyto látky omezit. V Dánsku byly zakázány, celá skupina těchto látek byla zakázána právě v potravinových obalech. Můžeme dál. Tyto látky tedy najdete zejména jako třeba teflon, jak už jsem zmínila, čili třeba v nádobí. Další velmi známé použití těchto látek je v vlastně nepropustných voděodolných vrstvách, kterými se ošetřuje třeba oděv, outdoorové oblečení, boty. Současně vlastně, jak už jsem zmínila, taky najdeme i v potravinových obalech, třeba právě v obalech na fast food. A jedno z nejvýraznějších využití těchto látek je taky v hasicích pěnách u průmyslových požárů, což je jedna z největších vlastně jedním z největších zdrojů kontaminace, protože prostě ty hasicí pěny se stříkají přímo vlastně do přírody a v poměrně vysokých koncentracích. Můžeme dál. A tyto látky jsou rizikové, jednak teda tím, jak už jsem říkala, že se téměř vůbec nerozkládají. Hromadí se tedy i v těle člověka. Nedávná studie vyšla vlastně minulý týden, studie od amerických vědců, která ukázala, že vlastně tyto látky najdete třeba v mateřském mléce. Vysoké koncentrace těchto látek se našly u dětí v Německu například. Ty látky mají vážné zdravotní dopady, zvyšují například riziko nemocí štítné žlázy, působí tedy na hormony štítné žlázy. Současně se dávají do souvislosti se zvyšujícím se rizikem rakoviny ledvin nebo i rakoviny vlastně pohlavních orgánů. Současně vlastně snižují porodní váhu třeba u novorozenců, takže jsou nebezpečné pro těhotné ženy a tak dále a tak dále. Můžeme dál.
A ty perfluorované látky, vlastně, jak jsem říkala, nerozkládají se, tudíž vlastně my vidíme takový jako koloběh těchto látek. Tady je to vlastně znázorněno na tomto grafu, kdy právě z těch, třeba z těch potravinových obalů tyto látky putují do potravin. A z těch potravin je třeba člověk právě dostává přímo do svého těla, ale současně vlastně je do sebe dostává ten právě třeba z vody, která je těmito látkami kontaminována. Čistírny odpadních vod vlastně často mají problémy tyto látky nějakým způsobem vyčistit z té odpadní vody, takže se pak dostávají do řek, do moře, vypařují se vlastně do atmosféry a vlastně formou dešťových kapek vlastně spadají zpátky na zem. Je známo, že tyto látky třeba putují i několik let, rok až dva atmosférou a teprve potom padají vlastně na zem. A opět nacházíme třeba i potom vlastně ve zboží, v recyklovaném zboží nebo recyklovaných materiálech, lépe řečeno, to znamená, když recyklujete třeba textil ošetřený Gore-Texem a dalšími voděodpudivými vrstvami nebo právě ty potravinové obaly z papíru, takže problém je právě v té neustálé cirkulaci těchto látek. Další. A my jsme se tady zaměřili v posledním roce na celoevropský průzkum právě na ty potravinové obaly a vlastně jednorázové nádobí, které těmito látkami bývá ošetřeno. Je to vlastně jako nešťastná náhrada plastových obalů, protože my samozřejmě chceme, aby plasty se používaly méně, neboť jejich dopad na životní prostředí je také velmi vážný, ale znepokojuje nás, že vlastně ty náhrady, jako je právě papírové, jako jsou papírové obaly, případně jako jsou to jednorázové nádobí, o kterém za chvilku bude mluvit i Jitka, a tak vlastně obsahují tyto látky, které také se vůbec nerozkládají. Takže jsme oslovili a iniciovali široký celoevropský průzkum, do něhž jsme přizvali vlastně neziskové organizace z Dánska, dánská spotřebitelská organizace, potom holandskou organizaci TechnGiv, další Health and Environment Alliance, německou organizaci Přátelé země Bund, britskou organizaci ChemTrust a Client Earth a potom francouzskou organizaci Generation Future. Čili vlastně ze 6 zemí v Evropě jsme sebrali zhruba 99 vzorků různých potravinových obalů a jednorázového nádobí, včetně těch od velkých vlastně fast foodových řetězců, jako jsou McDonald's, KFC, Pizza Hut, Subway a tak dále. A vlastně vybrali jsme potom z těch 99 sebraných, jsme vybrali 42 výrobků pro podrobnější chemické analýzy. No a vznikla vlastně celoevropská studie Throwaway Packaging Forever Chemicals nebo věčné chemikálie v obalech rychlého občerstvení a jednorázovém nádobí, kterou vám teďka Jitka představí a kterou dnes vydáváme. Jitka je hlavní autorkou této studie, takže prosím, Jitko. Díky za slovo, dobrý den. Jak už říkala kolegyně Karolína, tak my jsme v 6 zemích evropských sebrali celkem 99 vzorků papírových fastfoodových obalů a jednorázového nádobí, které se prodává jako kompostovatelné, je vyrobené z cukrové třtiny nebo z pšenice a doplňkově také další papírové obaly potravin, u kterých jsme nepředpokládali ošetření těmi látkami PFAS. A u celého tohoto souboru téměř 100 vzorků jsme udělali jednoduchý test, který je možné udělat i v domácím prostředí. Tam je, při tom testu je důležité, že ty látky PFAS mají pro ně velice specifickou vlastnost a to, že odpuzují olej a proto jsou právě v těch papírových, fast foodových obalech používány. Jde tam o to, aby ten olej, který je v hamburgeru nebo v hranolkách, aby neprosáknul tím obalem rychlého občerstvení. Ten jednoduchý test spočívá v tom, že se na povrch papíru, misky nebo krabičky testované kápne olivový olej a ve chvíli, kdy se na povrchu vytvoří pravidelná kapička, tak je to signál přítomnosti PFAS. Pokud se ten olej na povrchu rozlije, můžeme z toho usoudit, že jsou ty potravinové obaly nějakým způsobem ošetřeny proti propuštění oleje, ale jiným způsobem než tím chemickým ošetřením PFAS. A pokud samozřejmě olej se do materiálu vsákne, tak z toho můžeme jednoznačně usoudit, že tam není žádné ošetření proti prosáknutí oleje.
Po tomto jednoduchém testu jsme udělali teda užší výběr 42 vzorků, které jsme poslali na laboratorní analýzy, a v tomto souboru vzorků byly zahrnuty jak teda ty vzorky, které odpuzovaly olej, které jsou teda zjevně ošetřené PFAS, tak ale i ty další potravinové obaly. Bylo teda naším zájmem zjistit, jestli i ty další vzorky třeba nemohou obsahovat nějakou pozlaďovou kontaminaci těmito látkami. Vzorky tady byly poslány na chemické analýzy do dánské laboratoře. Do dánské proto, protože Dánsko je jedinou evropskou zemí, která v současné době reguluje přítomnost PFAS ve všech materiálech, které přicházejí do kontaktu s potravinami a které jsou vyráběny z papíru, z kartonu nebo z těch kompostovatelných materiálů. A při porovnání těch jednotlivých skupin vzorků jsme zjistili, že paradoxně ty kompostovatelné obaly jsou nejmasivněji ošetřené těmi látkami PFAS. Je to teda paradox, že výrobek, který končí v kompostu a má tedy potenciál kontaminovat, znečistit ten kompost, vodu, životní prostředí, je prodáván jako kompostovatelný a zároveň jsou v něm masivně používány látky, které jsou nerozložitelné. PFAS jsme ale i našli ve většině laboratorně analyzovaných obalů rychlého občerstvení. Pokud se koukneme konkrétně na obaly používané těmi hlavními globalizovanými firmami prodávající rychlé občerstvení, tak ani KFC, ani McDonald's, Subway nebo Dunkin's Donut se stále používání PFAS v jejich obalech nevymezily. Takovou výjimkou, kterou na tomhletom grafu můžete vidět, je ten modrý sloupeček, v jednom případě tedy vzorek krabičky na donaty od firmy Dunkin's Donut, který ukazuje na to, že na trhu existují alternativy k papírům ušetřeným těmi látkami PFAS. A je to jednoduchý karton, protože ten, u toho výroby toho kartonu je ten zdrojový materiál, ty vlákna, velice jemně rozemlety a silou slisovány. A tohleto mechanické opatření je dostatečné proto, aby olej tím materiálem neprosáknul. Ke stejné krabice jsou například používány pro balení pizzy a také nejsou ošetřovány těmi látkami PFAS. Druhý vzorek, který teda mezi nimi vyniká, je sáček na hranolky od firmy McDonald's, který byl zakoupený v Dánsku, a to podrobněji ukážu tady na dalším slajdu. Nám se podařilo srovnat tři vlastně totožné typy obalů, pytlík na hranolky, zakoupený v Dánsku, v České republice a ve Velké Británii. A výsledek je jednoznačný, že pouze v zemi, kde je platná důsledná legislativa, výrobce zajistí použití dostupných alternativ a PFAS ve svých obalech se vymezí. V České republice a i ve Velké Británii, kde taková legislativa platná není, stejný výrobce používá látky PFAS nadále. Tento podrobný, nechci vás zatěžovat detaily, ale v následných laboratorních analýzách, které byly provedeny v Čechách, v Praze, na Vysoké škole chemicko-technologické, jsme se koukali i na to, jaké konkrétní specifické látky PFAS se v těch našich vzorcích vyskytují. Ty grafy, které se vám ukazovala předtím, tak ty se koukaly na obsah celkového fluoru v těch vzorcích a ten fluor je ukazatelem přítomnosti PFAS. Pak tyhle specifické analýzy provedené v Praze se zaměřovaly na to, jaké konkrétní látky jsou ve vzorcích přítomné. Nejčastějším zástupcem PFAS nalézaným ve vzorcích byl
PFAS, který se, pro který se používá zkratka 6,2-FTOH, je to fluorotelomerní alkohol, o kterém víme, že migruje z těch papírových obalů do potravin a je spojen s řadou zdravotních problémů, včetně negativních důsledků pro činnost jater, rozmnožovacího hormonálního systému, činností hormonů štítné žlázy. Takže nález tohoto zástupce PFAS je alarmující. Současně důležitým závěrem naší studie je, že ve chvíli, kdy my porovnáme všechen ten fluor, který jsme ve vzorkách analyzovali, s množstvím fluoru, které se nám podařilo identifikovat pomocí analýzy těch jednotlivých PFAS látek, tak zjišťujeme, že významnou část látek se nám těmi konvenčními, ale sofistikovanými laboratorními metodami vůbec nedaří identifikovat. Pouze něco okolo 97% PFAS vyjádřených tou koncentrací fluoru se nedaří identifikovat, pouze něco okolo těch 3%. My v těch laboratorních analýzách rozpoznáme. Z těchto důvodů je taky velice důležité, aby ten legislativní zákaz pro PFAS platil pro celou skupinu, všechny zástupce z této široké skupiny a nebyl zaměřen na jednotlivé zástupce, protože v současné chvíli nemáme dostupné standardy a analytické metody. A je opět velice alarmující zjištění to, že v potravinových obalech ve velice citlivém typu výrobku máme látky, o kterých víme, že jsou problematické, protože jsou velice odolné, s vysokou pravděpodobností toxické, ale přesně nevíme, jaké látky to jsou. Teď už se koukneme na konkrétně vzorky, které vás budou zajímat asi nejvíc, ale všechny ty výsledky, které jsem říkala z evropského trhu, tak jsou naprosto přenositelné na prostředí České republiky, kde je ta situace stejná nebo podobná jako ve zbytku Evropy. V České republice jsme zakoupili tedy 6 vzorků, z toho byly 3 vzorky potravinových obalů rychlého občerstvení od firm McDonald's, KFC a Bagueterie Boulevard. A doplňkově jsme přidali 3 vzorky, které byly vyrobeny z recyklovaného materiálu, byly to nákupní tašky a prostírací papírové ubrousky. Tady vám ukážeme výsledky, ty jsou určitě dostupné taky v tiskové zprávě, ale vězte tedy, že u všech těch velkých řetězců, o 3 zmíněných prodávajících obaly potravinových, obaly rychlého občerstvení, byly nalezeny látky PFAS a právě ten zástupce, ten fluorotelomerní alkohol. U těchto vzorků jsme také pomocí testu provedeného v 3. laboratoři v Holandsku zjistili, že látky přítomné v těchto vzorcích mají potenciál ovlivňovat činnost hormonů štítné žlázy. 3 vzorky recyklovaného papíru, vyrobené z recyklovaného papíru, ty nákupní tašky a obrousky. Ovšem obsahovaly PFAS také, přesto, že nebyly záměrně ošetřeny proto, aby nepropouštěly olej. Tenhle ten výsledek ukazuje na to, že PFAS jsou v prostředí a v materiálu široce zastoupeny. A recyklace materiálu s přítomností PFAS vede ke kontaminaci dalších nových výrobků. A teď už bych shrnula na závěr ty všechna hlavní zjištění, snad v nějaké jednoduchosti. Z našich dat je zřejmé, že vysoce odolné, problematické látky ze skupiny PFAS jsou stále široce používány velkými fast foodovými firmami pro balení potravin a jsou také používány v jednorázovém nádobí. Je to paradox, protože jsou to látky, které se trvávají v prostředí po staletí a my tento fast foodový obal použijeme maximálně v řádu jednotek minut, poté je vyhozen a stává se součástí životního prostředí, které s vysokou pravděpodobností také kontaminuje, pokud se dostává na skládky nebo do spaloven nebo do kompostu.
To použití PFAS v těch fast foodových obalech je také prostředkem k opakovanému vystavování spotřebitelů těmito látkami, pro které mají zřejmé negativní zdravotní důsledky. Jak jsem říkala, takto kompostovatelné nádobí z cukrové třtiny a z pšenice má nejvyšší koncentrace látek PFAS, což může být zdrojem další kontaminace životního prostředí, kompostu, vody. A přítomnost nerozložitelných látek by rozhodně mělo být bráno jako překážkou kompostovatelnosti, využití takovýchto materiálů v procesu kompostování. Dále všechny vzorky, které byly zahrnuty do našeho průzkumu, nesou nějaké stopy látek PFAS, nezáměrné kontaminace těmito látkami ve výrobním procesu. Pravděpodobným zdrojem té kontaminace je recyklovaný papír, ale může to být i kontaminovaná voda, tiskařské barvy a další zdroje. Z našich dat je také zřejmé, že PFAS ovlivňují činnost hormonů štítné žlázy. Jak jsem říkala, tak ty dostupné analytické metody mají svá omezení a nejsou schopny identifikovat všechny jednotlivé zástupce skupiny PFAS, které jsou v obalech potravin používány. Proto by PFAS měly být zakázány jako celá skupina. Naše data ukazují, že alternativy k látkám PFAS jsou dostupné a používané na evropském trhu. Dokládá to využití obalů v Dánsku firmou McDonald's, ale i vzorky typu krabice na pizzu nebo krabice na donaty, které také nejsou PFAS ošetřeny. A naše data ukazují, že jsou tady různé standardy chemické bezpečnosti obalů na potraviny napříč Evropou a bylo by tady třeba tu evropskou legislativu harmonizovat tak, aby všichni evropští spotřebitelé byli účinkům PFAS chráněni. Naše teda legislativní a další doporučení jsou, je zakázat PFAS v materiálech, které jsou v kontaktu s potravinami. Na trhu jsou dostupné alternativy k jednorázovým obalům, ale samozřejmě pro životní prostředí nejpříznivější alternativou by byl návrat k opakovatelně použitelným nádobám na jídlo. PFAS by měly být zakázány všude tam, kde není jejich použití nezbytné pro společnost. PFAS se například také používají v nějakém bezpečnostním oblečení lékařů, aby nedošlo k průniku třeba infikované krve k jejich kůži, tak takovéto použití PFAS se dá považovat za pro společnost prospěšné, ale rozhodně ne použití PFAS v potravinových obalech, které mají možnost kontaminovat naše těla, ohrozit naše zdraví a znečistit životní prostředí. Nutné je tedy zakázat celou skupinu látek PFAS, aby nedocházelo k nešťastným náhradám ve chvíli, kdy se jeden zástupce PFAS zakáže, tak aby nedošlo k jeho náhradě dalším podobně problematickým zástupcem. To už je z mé strany všechno a moc krát vám děkuji za pozornost a těším se na vaše případné dotazy.